Drazí přátelé, máme tady Baňská Štiavnica, jdeme mezi lidi, party jede. Maťo, tak si jdeme věnu. A ručky nahoru, priatelia. Bratia, ideme! Nová kolegyně Miss Frido. Přátelé, tady vidíte nové české dvojkamérie. Maria má narozeniny, my máme štěstí, zdraví, hlavně pozdraví, hej, hlavně pozdraví, hej!
Aničku, Petušičku, Janocha, Platino. Tak nebolo, ani tak nebude. Be